rychlejší než obvykle. Spíš by se dalo říct skokový a problémy s přístroji, který pracují s daty, to znamená foťáky, kamery. Dějí se tam jakési anomálie, vybíjejí se baterie u přístrojů, nefungují přístroje. Jsme na hradě Zvíkově v korunní síni Hlízové věže. Několik hodnověrných svědectví tu vypovídá o podivném skokovém vybíjení akumulátorů a o poruchách na elektronických přístrojích. Potvrdit nebo vyvrátit tato svědectví se vydali badatelé. Měří se tu průběh vybíjení akumulátorů, velikost proudu, napětí, ale i teplota akumulátoru a elektrostatika v atmosféře. 1,5 V a 62,5 mA. Takzvaný zvíkovský rarášek si pohrává nejen s technikou, ale máme dochovaná i svědectví o světlech pohybujících se na hradě a o různých přízracích. To nejstarší svědectví pochází z roku 1597. Přímo na omítce věže se dozvídáme o historce tehdejšího řemeslníka, kterému kvůli raráškovi utekli ze stavby dělníci opravující omítku. Napětí 1,27, proud 64 mA, nábojová pompa se nám hladí tady postupně a teplota článku 19,5. Měření v korunní síni probíhá po většinu času bez větších odchylek, ale nejméně ve dvou okamžicích zaznamenají přístroje podivné kolísání velikosti odebíraného proudu. Jednou je zaznamená i moje kamera. Dvakrát nebo třikrát se nám začala smekat ručička, takže měli jsme nějaké ovlivnění napětí. Jenže na zvíkovského raráška je políčeno ještě rafinovaněji. Ještě jeden naprosto stejný přístroj ve stejném čase vybíjí totožný akumulátor daleko mimo areál hradu. Zajímavé je, že po 3 hodinách měření jsou baterky na tom úplně stejně jako na začátku, takže se skoro vůbec nevybily, jenom se zahřály výrazně. Zdá se, že zatímco svědectví o raráškovi popisují rychlé vybíjení baterií, nám na hradě na první pohled funguje jakési perpetuum mobile. A něco je jinak i v elektrostatickém náboji zdejšího prostoru. Měřič elektrostatického náboje jsme museli asi 10x nebo 15x nabíjet, protože byl plný záporného náboje. To znamená, že nějaká energie tam proudí. Dodatečné porovnání měřiče v korunní síni a mimo hrad ukáže ale daleko podivnější věc. Akumulátor mimo hrad nezměnil svou teplotu a vybil se o málo víc než o 0,1 V. Akumulátor v korunní síni ztratil napětí víc než dvojnásobek a zahřál se o 3 stupně Celsia. Zdá se, že jsme na stopě podivného fyzikálního jevu. Možná je jen náhodou, že právě v těchto letech vychází najevo, že Zvíkov je daleko starší, než se dosud předpokládalo. Na podivném místě sídlili už Keltové. Vybrali si ho kvůli jeho záhadné anomálii, anebo ji dokonce způsobili. A proč je na schodišti v Hlízové věži vytesaný hákový kříž? Židovský přísloví říká, že všechno souvisí se vším. Tady na tyhle věci by to asi nestačilo, ale minimálně je to zajímavé.